logická. Asi jsem to trochu čekala, protože poprvé jsem tady byla, když mi umřel manžel, podruhý jsem byla, když jsem se znovu vdala, a tak teďka je to na snadě, že když jsem takhle trošku těhotná, tak jste si vzpomněli. No asi jo, no tak je to... Já myslím, že bych mohla vystupovat v cirkuse, že jo, vždycky se jako něco, vždycky se stane něco takového nereálního a já v tom hraju roli, tak asi mám představu. Jestli ta práce baví? Ne. Nemám.